Co když však život není jen doménou lidí a dalších organismů známých z našeho domova? Co když ve vesmíru nejsme sami? Při pohledu mimo naši Zemi snadno zjistíme, nakolik křehká věc je naše vlastní existence. S rozvojem vědeckého poznání bychom se však právě my mohli stát tou první generací, která nalezne odpověď na tuto věčnou otázku. Roboti na Marsu objevují stále komplexnější organické sloučení. Různé sondy míří k vnějším planetám sluneční soustavy prozkoumat jejich měsíce plné kapalné vody. A dalekohled Jamese Webba odhaluje tajemství atmosfér, planet u stovky světelných let vzdálených hvězd. A s jeho pomocí se snažím tajemství vzdálených světů odhalovat i já. Je krásný se učit a posouvat dále s vidinou toho, že můžu být součástí generace vědců, která jednou možná odhalí tajemství odvěké otázky života ve vesmíru. A co by nám to přineslo? Já si myslím, že hlavně pokoru. Pokoru, která umožní další rozvoj vědy. Vědy, která dokáže zachránit svět.